Co to tady máme za borce? Je mi nějakej povědomej. Čau, čau, zopany. Z Opavy. Jerem derby. Bude hustý teďko, v také malém prostoru. To bylo hodně hroty, jako hodně hroty. Tři venku, jo, nahned. Jak ho sundal. Tak, máme tady poslední dva. Tak, máme tady vítěze. To nevadí, on rád tu mikinu někomu dá určitě, že jo. Oběma rukama točíme. Jejda. Měl bys víc jako trénovat pevnost, tyto lvipy. Trénu na každém skateparku. Tak, poslední dva, dívej na to. A. Tak máme tady vítěze, fanfáru! Máš mikinu doma. Abych to hájel, nechci si to.